choose. Čekaj, já tady, mi to tady hraje. Aha, to jsem já. Aha, tak to se omlouvám. Já myslím, že mi to tam nehraje. Kde mi to, proč mi to tady hraje? Kde mi to tady hraje? Co mi to tady hraje? Kde mi to tady hraje? Stop. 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 Komu to hraje? Tobě to tam hraje? Počkej, mě to tady hraje. Moment, moment, moment. Já už asi tuším, co se děje. Tady. Tady byla chybička. Se vloudila. Už vím, už vím, už vím, už vím. Tak. Dobrý den, pane. Jste tam. Slyšíme se, pane. Čus, čus, ahoj, ahoj Marku, čus, zdravím vás všecky. Tady na našem live streamu zase, je pátek, ty brďo, a dneska jsem to málem nestih, protože vy for říkáte v 8 v 8, já se dívám na hodinky, já mám 7, říkám, tak to mám hodinu čas ještě. No, ty vole, málem jsem to prošvih. Za 5-7 říkám, je, já mám ještě hodinu, tak jsem si šel pro pivo v klidu a to. A ty říkám, ty vole, já jsem debil, to je 8 v Česku. No, a už je to tady. Zase jsme u toho. Tak. To, co tam momentálně slyšíte, je něco, co jsem tak asi před 2 lety si tady tak hrál s mixem. A zmixoval jsem, zmešoval jsem takovou kapelu, která si říká Dead Horse Trauma. Americká banda, a my s Honzou jsme měli to štěstí, že jsme je potkali, nevím, jestli tam byl Honza u toho, ale úplně bylo to v Praze, Rock Cafe Praha se to jmenuje, na Národní třídě, a kluci byli výborní, úplně úžasná energie. No a dali mi CDčko a z toho CDčka jednu tu skladbu jsem vybral a udělal jsem z toho takový 20 minutový mesh, tam těch samozřejmě těch skladb, já nevím, jestli tam je to album celé, nebo jestli tam těch skladb víc, ale myslím, že to šlo prostě tak, jak to šlo, a tak jsem to mixoval a celé jsem si to nahrál a toto tam vlastně teďka běží, takže to si tam teďka užívám, já to nestíhám sledovat, tady je lidi, wow, ahoj, Mates, čau, Honzíku, ahoj, Peťa, čus, Marcelka, ahoj, ahoj, každá vteřina se počítá, no dobře, no. Já jen na skok, no jasně, i na 2 skoky, tak já tam zatím pustím kousek toho mého pokusu, jmenuje se to Test 1, Martin. No pojď, já jsem tě tam už pustil dávno. Aha, ty jsi tam už byl, už zase si vypadl. No dobře, tak počkej, tak moment, no. Já jsem tě tam viděl a už jsi tam zase nebyl, no. Tak dobře, tak pojď za nama, chlape. Ach jo. Tož pojď, kde jsi, kde tě mám? Já tě neslyším, ale neslyším. Odmutil jsi ten mikrofon. Ahoj. No nazdar, ahoj, chlape. Si tam vykládáš něco furt a no tak prosím tě, já nevím, jestli jsi to slyšel, ale já jsem to dneska fakt prošvihl, ale úplně upřímně, jako jo. Bylo za 5-7, říkám, mám času hafo, tak si jdu dolů pro pívko v pohodě. A teď otvírám tu ledničku a říkám, ne, já mám 3 minuty, tak rychle nahoru. No, dobře. Nebudu vám všechno říkat, co mám na sobě, respektive co nemám na sobě, tak jsem stihl. Já to taky nemám. Rychle tu vestičku jsem si vzal a říkám, šperky můžu vyrazit. Tak. Já nemám šperky. Ani. No. Ale nemám ani to, co nemáš ty bez tak. Je to co si myslím. Přesně to nemám, ano. Tak nemám. Takže, ale to je super právě u těch konferencí, že rozumíš, že ty můžeš jako nahoře vypadat jako, že paráda. A pak si jede ta kamera dolů a tam jsou ponožky a trenky, jako jo. Výborné. Strašně se mi. A to bylo strašně dlouho taková nějaká reklama, já už nevím na co, zřejmě na nějaký ten Zoom nebo na Skype nebo na něco. A to přesně bylo, jo, záběr prostě přímo na něho, jo, jak krásně vypadá, a teď prostě ta kamera odjela, jo, a tam ty ponožky, ty trenky s těma srdíčkama, no úžasné. No jo. No, takže o drdůlek zase výborně. A co piješ dneska?
Ale byl jsem si, taky jsem to dneska stíhal tak, protože jsem byl nerozhodný, co si dneska dám. Jo. Neměl jsem na nic chuť, tak jsem si prostě zašel pro Plzeň. Plzeň, no prosím, to nemůžeš nic pokazit, jako. Ale mám k tomu historku, kdybyste jako chtěli. Tak povídej s historkou, my máme rádi historky. Tak ho tady máme, Marcelka, Pavel, ahoj Pavlíku, doufám, že zde Zbyněk, ahoj Zbyňku, čau. Prosím tě, Pavlíku, doufám, že už se cítíš lépe, my jsme si s Pavlíkem psali, Mirka, Mirek, ahoj, čau Miro. Čau My všichni. jsme si psali s Pavlem dneska, že se necítí úplně dobře, že nějaká viróza, říkal naštěstí teda, že ten covid to není, ale že nějaká viróza zřejmě, takže doufám, že se brzy dáš dokupy a že se třeba k nám přidáš, protože ty jsi takový ukecaný, tak jsi mohl s náma pokecat tady živě na tom našem streamu. Tak vy dva se dáte dohromady, to je konečná. Petra, ahoj Petulko, čau, čau, taky tě zdravíme, samozřejmě, no ale jsme tady zatím dva, tak kdo se k nám ještě přidá do té naší hospody, kdo ještě půjde k tomu našemu stolu si sednout, my nekoušem. Přijďte kdykoliv, ale... Tak, no já jsem včera, a Marek, výborně, první vlaštovka, nebo vlaštovák, ahoj, čau Čau Marku. Vlašťováku. Čau, čau. Slyšíme se? Tak koho tady máme dál? Čau. Michal. Ahoj, Michale. Čau, čau. Zdravíme tě tady do Liverpoolu, do našeho studia. Jinak samozřejmě Honzík, ten streamuje z Prahy. Teď jsem zapomněl, Marek, odkud streamuje? On se to nenaučí, ty vole. Nenaučí, ne? Ty vole. Píš si to, píš Já si si to budu muset začít fakt psát. Tak moment, moment, to. už si beru papír z tiskárny, tušku. Tady mám nachystanou už. Takže Marek streamuje z Chomutova. Chomutov. To se píše CH, že? Ano. Chomutov Marek. Tak. Honzu si psát nemusím. Teď je buď v Ostravě nebo v Praze, anebo v Liverpoolu ještě příležitostně. Tak. A tak jak dlouho se to učil, že? 30 let. 30 No let. minimálně, minimálně. Tachov, ahoj Mišo, čau, vítáme Tachov. Koho tu máme dál, Zbyněk, ten myslím streamuje. Zbyňo, ty jsi v těch Varech, že jo? Jestli si pamatuju dobře. A Pavel, ten 100% dělí to, Mišo, to vím. Co to máš? Marcelka To nevím, víme. to, jo počkej, Marcelka to je tam někde u Olomouce, to bylo, to si pamatuju něco. A Petulku nevím, Petra. Litovel. Byl to Litovel? Byl, že? Já vím, že tam bylo někde to pivko. No. Tak počkej, a máme tady někoho? Ne, nikdo nečeká v čekárně. Ať to nezdržujem. Ale No. to jsou platby, když natáčíš pro někoho. Hezky, to je To jsou ty tvoje krásné. rumy zase. To jsou No. krásné platby. Jak tomu chodíš? No. Řídeč, Hele, řídeč. když Pojď, natáčet pro kluky Petrunka je tu u rumku. nás, výborně, ahoj. Řídeč. Vansdorf, Matez, Vansdorf, čus. Zdravíme Vansdorf, zdravíme Tachov. Jo, KV, Karlovy Vary, jsme si to přeložili. Dobrý večer. Čau, Večer. čau, ahoj, ahoj. Dneska tě Takže vidím. Litovel, a je to ta Litovel, prosím. Ta Litovel, není to ten Litovel. Ne. Jak to? Je to ženská. Tak Je to dobře. žena, ano. Toho Litovle? Ne. Ne, to je Litovle. To je jak ze Splzně, Litovle. to máš to samé. Ale Olomouc může být obojí, není to stejný? Ta Ne, Olomouc, ne, anebo ta ten Olomouc, Olomouc? ta Litovel. Ten Olomouc je taky, oboje to Není, není, platí. není. Jo, Jako mě to říkala čeština v škola. nejhorším můžete někdo vytáhnout pravidla českého pravopisu a tam se můžeme podívat, tam je spousta výjimek. Je to asi takhle hrubá knížka. Teda v 86. let, 86. to byla takhle hrubá knížka, nevím, jak je to hrubé teď. Buď to stenčili, nebo ještě to může být tlustší, si myslím. Jo, Jako to výjimky vůbec jsme není to. potřeba, Litovla. Tak. Co se týká Litovle, v tom má Peťulka pravdu, takže nebudeme jí. Takže tady máme Michal, nalil jsem si chlazené pivko, výborně. Tak, co pije Peťulka dneska? Pivo? Pivo! Litovel, předpokládám. Ne, Krušovice, jak Černý. to? Co to je? Je černý Jak? pivo? Černý pivo, ty máš smutek? Ne, doufám, že ne. Myslím, že ne.
No, já si pamatuju za mých teenagerských let, že děvčata to pily na prsa. Moje mamka to pije na prsa už 60 let. Aha. A musím říct, že to nepomohlo. Jak to víš? Jsem velmi všímavý, už starý muž a třeba to tak dělá, já bych to nerozmazával. Nicméně Březňák, ten si pamatuju akorát z Petky. Dá se to někde i čepovat? To je Ústecký, Michale, jo. Čepujou to někde, Březňák? To je Ústecký pivo, ne? Ústecký, aha. No. Michal píše, že je z Vansdorf. Kde je to? U Ústí někde? To je nad Ústím, no, je Vansdorf. Jo. Co tedy Varuse? Varu? Nevím, Pavle, co s tím chtěl říct, Varuse? To nevím. Dobře, nevadí, nic se neděje. Tak je to čínský nebo co? Bedřiška, v Litomyšli se točí Bedřiška. No prosím, Tachov. Ano, Michale, děkuji za vysvětlení. Tak. No a já se musím pochlubit, já nevím, jestli jste to viděli, ale ve středu jsme tady měli úplně úžasný rozhovor s kapelou z Brazílie, Nervosa, Honzik ví, a protože mi dělal sound inženýra. A bylo to úplně úžasné, tak jsme se odvázali tady všichni tři, jakože do dnešního dne už to má asi 9000 zhlédnutí, jako to video, takže úplně úžasné. A je to hlavně tím, že ta kapela prostě si to v té události přidá, že to odklikne, že jako na tu událost jde, a protože mají i skoro 300 000 fanoušků, takže ono to jde rychle. No a tak koho tady máme dál? Budu mít prosbičku. Michale, tak povídej, dokud máš na to ještě 7 minut a 30 vteřin, tak povídej s prosbičkou. To bude věc. Vaří se, Března, Sever, Tachov. Tak, co to je zontárna? Zontána. To jsem já. Zontána. Tak na Plzeň, co? Vávro, tak na Plzeň, jo, no tak samozřejmě, jak jinak. Jak jinak než na Plzeň. Tak, povídej, Michale, jakou máš prosbičku? Protože kde to, mi to někam zmizelo? Kde je ta prosbička? Jo, tady, už to vidím, no. Tak povídej. Povídej, a co za to dáš? Povídej na nebo píš. Tak, zdraví. Znáš Jeníku? Písničku Katapult, ale tak hned takhle z Ostra po ránu. No dobře, no tak jestli já tady Katapult mám. Katapult. Kaťáci? Kaťáci, ty brďo, tady nemám asi říhu, ty brďo. A zase mi kleknul internet tady na tom noťasu, takže... Nepatříš ještě... taková muzika do šlágru nebo něčeho takového spíš? Jo, že by to, ale ne, jako tam jsou náhodou to byly kapely mého mládí, synu, a samozřejmě ano, mezi to patřili Katapult, jo, takže to pozor, jako jo. To... Samozřejmě všechna čest. Komu ano, čest? Olda Říha. No nicméně Katapult, smutná nevěsta. Možná Honzík by tam mohl něco vygooglit a pustit to na tom tvojem noťasu. Co ty na to? To tu nemám takové věci. Nemám! Smutná nevěsta, jo? Počkej, já to můžu a já to možná... Já bych to možná byl schopen pustit, ale... Set bright. Ale hned, ale... Počkej, já... Uděláme experiment, jo? Tak moment. Tak vydržte mě tam chviličku. Já se tady přepnu jenom na YouTube. Tady nám to noťasu... Tak říkáš, že to mám hledat, tak proč to hledám? Nemusíš, já už jsem to vymyslel. Takže jo, já to tady dám loop back a doufujeme, že nám to nebude dělat moc nějaký bordel někde. Něco slyším? Co to je? No to jsou ti kaťáci. Aha, tak pušťaj. Dobře, tak aspoň to mám bez toho. Tak budem tě využívat na tady ty věci. Tak pojď. Víte možná hezčí než je život jedna s velkou
No to je na rozjezd večera, jak dělání to. To neznám, ale vůbec, to neznám. Co to tam dalo? Smutná nevysta, jste to chtěli. Set Bright, moji kaťáci. Co se tě ptáš? Houfu stojíš? A já stojím sám. A ty se ptáš, co já? A jak by mělo být? Já ale pak jo. Když ten dozůstat má, rád čeho odejít? Mešel. Tak, pojďme dál. Nějaké další přání? Ještě máte na to 3 minuty a 30 vteřin, než dohraje ten můj test. Matez už má ban pro dnešní večer. Matez má ban, jo? Černý puntík? Ale ne, to my tady neděláme. My pouštíme všechno. Na rozdíl od některých rádí. Od Kelifebe až po kaťáky. Přesně tak. Co na ně myslela? A mohli jsme si ty Kelly Family dát hned na začátek. Mohli, klidně. Šupni, hned to tam najdi, šupni to tam, Honzíku. Takový pěkný večer to mohu být, tyvo. Tak Marku, tak máš, ale... další to, tak hledej, já... půjšťaj. Hele, potom. Já to otevřu a pusti ty Kelly Family teda. Čau, ahoj, zdravíme tě, chlape. Zdravím, čau. Čau, Peťo, ahoj. Tak, Peťa, jsem zase zapomněl, odkud streamuje, tak už si to píšu. Jo, Karviná, správně, Karvina, to si nemusím psát, to už vím. Já jsem si říkal Ostrava, takže jsem byl koupit. Beskidský pivovar. Dneska ne, dneska tu mám jakýsi ten, Tulamurju. Nekecej, Tulamurka, takhle z Ostrahna, pěkně. Tulamurju. Pivo neušlo. Je, ty jsi šťastný člověk, pivo došlo, ale mám tu Lamorku, paráda. Tak jo, tak co bude s tou Kelly Family? No mám to tady. Tak, šťup to tam. Šťup to tam. If I will tell you how much you mean to me, I think you would not understand it. Hold me, love me, don't say goodbye.
Děkuji moc krát, tak to bylo skvělé. A já, aby jsme pokračovali v podobném stylu, tak jsem tady našel jednu takovou zajímavou skladbu, to se vám určitě bude líbit. For the devil sends the beast with wrath, because he knows the time is short. Let him who hath understanding reckon the number of the beast, for it is a human number. Its number is 666. I left alone. My mind was blank. I needed time to think, to get the memories from my mind. What did I see? Could I believe that what I saw that night was real and not just fantasy? Just what I saw. Wait. In my old dreams. Wait. Were the reflections of my woman staring back at me. Wait. Cause in my dreams, it's always there. Wait. The evil face that twists my mind and brings me to despair. Wait. Now. Dál už to znáte, to si pusťte doma. Tak, dobře, takže chápete, musíme jsme doma, to, sakra, musíme to, musíme doma. To, vole. Ale teď jsem zjistil, že nemám počítač na nabíječce, tak jak jsem ho rychle spěchal, takže dejte mi vteřinku, já ho musím dát rychle na nabíječku, jinak jsme bez streamu. Tak Zuntane, co chystáš novýho s kapelou? No, chystáme nechcípnout, ale jinak... Tak to chápu v té době. Nějaký skladby, no, chystají. Nový skladby se chystají, včera jsme s tím zase trošku pokročili, i když jsme spíš víc pili, než zpívali, ale... ale jo, pomaličku se to sude, nějaký EPčko bude. Brzy. V angličtině teda bohužel. Jak bohužel? Co bohužel? Bohužel pro něho, no. No přesně. Já jsem vás tam sjel na YouTubečku minule a ty je jako dobrý. Jo, jsme. Jsme rádi. Jsme zachráněni. Jsme zachráněni. Já je třeba furt tvořit něco. Tak. Už se může hlasovat. No. Bude se dneska hlasovat? Určitě se bude hlasovat, ale... Já teda si myslím, že Iron Maiden minimálně, hlasovat... Minimálně bychom mohli něco vyhláskovat. Třeba jako prd. PRD, že? PRD. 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 No já jsem... co jsem to tady... Já tady mám nějakou kapelu, počkej, to se jmenovala divně. Jo, dneska to tady bude. Jinak na příští týden jsou dvě kapely naplánované na rozhovor... Jedna se jmenuje Sirenia, to už jsem měl, ale nevyšel zvuk, takže uděláme si zopáčko s Emou Zoldan. A pak mám ještě jeden rozhovor s kapelou, teď kdybyste mě zabili, si nespomenu, ale určitě to najdete na facebookových stránkách, takže ty bude do těch schodů tam a zpátky, já budu muset přestat kouřit asi. Abys měl. No, jo. Že bych měl. Tak. Takže co? Tak jste ready? První kapela, kterou tam mám v playlistu. Já jsem dokonce zjistil posledně, že musím otočit list, a to mám nachystané z čerstva, že se mi to tady pořadí podle, že se mi to tady řadí podle abecedy. Takže první je skladba, která se jmenuje Azure od kapely
Vokonis. Vokonis. Azurit, to byla skvělá reklama. Kdysi, Azure, Azure. To znamená, Azure to je jako Azuro, ne? Takové Azure, krásné, modré, Vokonis. Tak uvidíme, co na to budete říkat. No, tak co na to říkáte? Čtyři. Tak já jsem si to ještě nenapsal, takže to máme. To máme, mně se to tam vrací, Honzíku, nevím proč. Slyším sám sebe, nevím proč. Opravdu všechno mě takto. Co to tam máš? Co to tam pouští, Zontana? Azurit. Jo, Azurit. A viděl jsi tenkrát to, jak naspíval Landa s Aťkou Janouškovou, tady tu píseň Azury, Králíček Azurit, viděl jsi to? Asi s Aťkou Janouškovou, s tou malou? Fakt normálně Daniel Landa s Aťkou Janouškovou naspívali písničku Králíček Azurit. Nekecej. Masakr. Mám jistou představivost, mohlo být úžasné. Takže jednička kapela Vokonis. Vokonis. Mně se líbí tady ta část. Takže jdem na hlasovačku? Ano, takže já jsem dal 5, někdo říkal 4, tady dává, Zbyněk dává 3. 5, 4, taky dávám 3. Jo, jinak abyste věděli, že to neděláme jenom tak z legrace, tak já ještě potom, v sobotu, to pak dávám do toho playlistu samozřejmě plus, to oznamuju a dávám všechny, taguju všechny ty kapely. A to byste nevěděli, kolik těch kapel se fakt jako by ozvalo zpátky, já jsem úplně nehleděl. To byla jedna kapela, teď si nesmenu, která tam měla skoro 380 tisíc na Facebooku, followers. A napsali jako, že úplně super, jako, že děkujou a to. A dostali jenom 4,06 bodů, myslím, nebo nic takového, takže... Úžasné. Tak, takže máme 5, 4, 3. Kdo ještě? 3 ode mě. 3. Promiň, Petře, kolik? 4 za mě. 4. Tak Honzo, ty to budeš psát a já to budu jenom psát výsledky, nebo jak to uděláme dneska? Jo, píšu to, ano. Dobře, takže ty to budeš psát a já budu se psát jenom výsledek u té kapely. Ať to máme jednodušší. Ať má každý nějaký píšeš úkol. Píšu ty a mluvíš já. Píšeš to, co? Teď mi to měl úplný chaos. Dobře. Michal dává 5, Marcelka 3, to už jsem ale psal, ne? Nebo ještě ne? Jo, to už mám. Marcelku mám. 3, 4. No, tady mám, takže 5 hlasování, dobrá. Takže jsme u toho. Zbyněk dal 3, počkej, mě tady chybí 1, 3 tím pádem ještě teda. Takže to byl Zbyněk. Zbyněk, takže Marcelka dávala ještě 3. Takže tam připiš si tam ještě 1, 3, prosím tě. No. 3,6. Takže 6. Píšu si Vokonis 3,6, takže to už znáte pravidla, že když je to přes 3, tak to jde do našeho playlistu. A já si tam nachystám další kapelu, která se jmenuje Conan a skladba pod názvem Battle in the Swamp. To znamená, co to je? Takové boj, jako boj v bažině. Boj v bažině, že? Tož pojďme. Někde už řekám. Boj v bažině. Jak to chcete moc nahlas, jo? Tak? Ještě. Tak? Tak.
No. To bylo málo. Málo. Dobře. Zbyňkovi chce se zvracet. No, ona Peťulka je vždycky málo mluvná. Tak co, jak to vidíte? Mám to posunout ještě kousek dál? Počkej, tady je nějaká taková je jako pasáž. Pasáž. Taková spíš pasáž. Nevím, no. Mě to oslovilo na trojku, takže... Mm-mm. Mě to oslovilo na jedničku. Jednička, takže píšu si Konán. Píše se to úplně stejně, co nán. Já dávám dvě. Takže já dávám 3, 1, 2. Ještě někdo? Jedna. Dvě. Nevím, Parek jak jedna. Mám přesně vyjádřit Zbyňku blítí. Takže blítí je zřejmě za jedna. Bude jedna. Co tam máme dál? Ještě byl co někdo? Petr? Co Petr na to? Co, Peťa, 4? Dvě. 4. Petr. Dvě? Dvě, dva. O dvě, promiň, dva, promiň. Dvě, no. Já mám dneska ty jiné sluchátka. Já to ty píšu, ty si zapíš jenom ten výsledek, prosím. No, to bude asi nejlepší, no, dobře. Tak já to škrtám, ty si to píš a já píšu výsledek. Dobrá, jsme domluvení. Tak. Tak, Peťulko, prý málo mluvíš, tak nám řekni něco dneska pěkného. To co říkal? Píše to tady, stěžuje si Michal. Michale. Michale. Tak co mám říkat, já nevím. Michailo. Tak něco, tak dobře, tak jaký byl týden? Já jsem měl velmi náročný týden. Fajn. Takže týden proběhl v pohodě. Jako je pořád zima, si myslím, na to, že je březen, tak jako už bych potřebovala větší teplo. V Praze krásně, už 2 dny. No prosím, Praha hlásí to. Jo, to jsem chtěl dneska udělat, že udělám jako že počasí, víš, jak vždycky v rádiu dávají prostě počasí. A je takový starý, český film, teď úplně si nespomenu, jak se jmenuje, Černobílý ještě. A říká té slečně, že neví, jestli pojedou na výlet, protože hlásili, že bude kouřmo a bude lejt. Se to hrozně líbilo. Tak, kolik máš piv? Já mám tady nalité v tom 2. Sobě nebo před sebou? Ne. Tady jsou 2 v plechovce. Pro vaši informaci, to není půl litr, to je jenom... To je nějaká ta... 4,12. Nějaká ta pinta taková jejich, nebo jak to je pint? Jo? 4,4, ne? To je nebo 4,470. Takové něco, 440. A tady v tom jsou 2 a něco s malinkou jsem vypil, takže moc jsem toho nevypil dneska. Tak, stál, kam, kdo? Moment, tak já to nebyl v Litomyšlí, kolik máš piv, počkej, 1, 1, jo, dává 1 ještě, prosím tě, Pavel. Pavle, jsi v pohodě, my jsme ti pustili, jako ať se trošku dáš do pořádku Iron Maiden, tak vidím, že tě to trošku nakoplo, protože si říkáš, že půjdeš si lehnout, že ti není dobře. Marcelka taky dává 1, jestli to sleduješ, Honzíku. Já jsem to tam dával, 1,5 je výsledek. Kolik? 1,5. 1,5? To nemůžu ani zveřejnit. No dobře. Zveřejňuji jenom ty, co projdou, ne? No, to je pravda, dávám ty vlastně, které dáváme na playlist, to je fakt. Dobrá, takže pojďme dál. U pokladny stál to nebylo. Jo, i když mohlo to být. U pokladny stál, jo, to je asi pravda. Tam byla ta hláška, že zamrzlík říká, nebo jak on se říká, ten s tím prstem.
že chtěl vyvést tu slečnu a říká, no, že zítra bude kouřmo a že má lejt. No. Tak, co tam máme dál? Stál, ano, u pokladny stál. Tak, co tam máme dál? Jo, ležím, potím, přátelé moji. Tak, doufám, že se vypotíš. Pocení je dobrá známka, protože to je znamená, že všechen ten bordel jde půjde z tebe pryč a budeš brzo zdráfit. A doufám, že se s náma tady někdy, až budeš trošku na to blépe, připojíš tady do té naší kavárny. A já tomu říkám kavárna dneska, zajímavé, do naší hospody a že si s náma dáš taky nějaké to pivko. Do pěti nebo piv je víno. To kavárna. Do pěti piv je to kavárna a pak? Pak už je to, hospodka. Pak už je to asi par. No mě konečně napadlo, jak jsem viděl tu fotku, já jsem tam udělal na to nějak takovou jako trošku reklamu a tak mě konečně napadlo, jak jsem viděl tu fotku, říkám, no jo, to je ono, obráceně, kadibudka s výhledem na hospodu. Tak. Mluvím o té fotce, která je vlastně v té události. Dobrá, takže co? Takže jdeme dál. Je tam zase kapela, kterou jsme tady měli, The Crown, s písní Beyond the Frail. Beyond the Frail. Tak jdeme na to? Šup to tam. Začíná to zajímavě. Tak, jak to vidíte, přátelé? Jo, prosím tě, jinak, Michale, dámy se nikdy neptá, kolik má piv, jo, dámy. Dáma ta je vždycky střízlivá a ví, co dělá, jako, jo. Tak, to je to samé, kdyby jsi si ptal, kolik je let, jo, to je úplně prostě naprosto nevkusné. Tak, pojďme dál, takže pojďme hlasovat. Ještě jednou? Ale u mladých to nevadí. Je, tak to já nevím, jak to je. Já to si je myslím, mladá že to, já si myslím, že to je úplně jedno. Já myslím, že pořád je to dáma. Tak. Dobře. Dáma nemluví o věku, hlavně. A o tom, kolik vypila. O kolik vypila, kolik váží. Tak. Že dámy... Takže prostě žádný čísla. Prosím tě, Pavle, nepleť tady zase nějaké slovní ty, jo. Dá, mi. No, kamarád. Ta Michal se nám zamiloval, že je krásná, říká. Tak. Takže pojďme, tak já jsem dal 4, protože je, pokud víte, nevíte, tak já dělám ty streamy v angličtině ve čtvrtek, ve stejnou dobu a já už jsem to, samozřejmě jsem včera ty skladby slyšel, takže já jsem trošku v předstihu, takže já jsem dal za 4, takže pojďme kapela Crown, kolik to vidíte, je tam u vás. Tak. No. Kolik to vidíte? 3. Já dám 2. No. Dneska mě... 1. Oblíbená 1. Ano. Oblíbená 1. Co ty? 5, jo? Na mě 5. Marcelka dává pi, to znamená 3,14. Pavel dává za 3. Zbyněk za 2. A Michal dává za 5. Tomu se to líbí. A ty jsi ještě neříkal. Já jsem říkal 4, jestli jsi mě přeslechl. Přeslechl. Dokonce jsem to tam i napsal někam, ale je to 4. Mm-hmm. Tak výsledek 3,12. No tak prosím, 3.12, píšu si 3.12, to je skoro jak to
15. Skoro jak to pí, že? Jak to pí, no. Takže to je, myslím, 3,14 a tam pak jich tam dalších milion čísel. Nicméně, Peťulko, přijdeš si dneska na své, protože je tam spousta výborných skladeb a myslím si, že víc jak jedna určitě dneska padne u tebe. Věřím tomu. Já ti věřím. Tak, takže pojďme teda dál a zrovna, a ne, to ještě není, myslím, úplně ta, co si myslím, že by eventuálně tě mohla oslovit, ale zkusme, uvidíme. Jo, myslím, že jo. Nebo? Uvidíme. No, tak jak to vidíte? Kapela se mimochodem jmenuje Vexet a skladba Epiphany. Tak, abyste věděli. No, jenom pro tvoji informaci, Honzíku, pokud si přehlédl, tak Fka dává 5, co jsem tam dal? Za 3 nebo za 4? Teď si nejsem úplně jistý. Za 4. 4. A Marcelka dává za 1. Už mám. Marcelka dává za 1 a Michal 4 nebo 5, takže 4,5. A jinak Michal měl nějaký dotaz na Peťulku, nevím úplně přesně, co to je za dotaz, jestli si to radši nechcete jako nějaký messengerem poslat. 4. V každém případě záleží na Peťulce. Tak, já takže, to jako nevidím, takže... No já ti, zatím je tady napsané jenom, jestli se může na něco zeptat. No to nevím teda. Takže... Budem ti to tlumočit, když budeš chtít. Ale, tak jo. Začalo to hospudkou, pak to byla kavárna a vidím to nějakou seznamku tady. v hospodě se stane milion věcí, jako to nikdy nevíš. No, jako. A když to vezmeš, jo, máš tady vlastně člena kapely, takže on ti složí k tomu píseň. Tak. A pak zvoláte mě a já vám udělám videoklip. Vypadám jako nějaký boura. Nebo co? A já vám potom tady na to udělám rande. Promo. Tak. Peťulko, máš Messenger? Ano. Tak. Pavel dával za 5. Máš to tam, Honzíku? Mám to tam. Dobře. Já kulisy? Jaké kulisy? Co kulisy? Tomu nerozumím. Tady no, je, píše, a jo, takhle. Výsledek 4,1. 6. Takže kapela Vexet Epiphany dostala, kolik jsi to říkal? 4,16. Dobrá. Tak. A teď se přesouváme pomalinku takovým těm pohodovým kapelám. Tato se jmenuje Artillery in Trash We Trust. To je ještě trash, takže to ještě nejsme úplně, ale už se blížíme. Je tam kapela, s kterou jsem měl mít rozhovor tento týden, nebo dokonce myslím minulý týden a nevyšlo to. Tak neozvali se, tak snad se ještě ozvou. Pokud bude zájem. Jinak samozřejmě mám tam takový obrovský list. Já jsem to z okolností Honzikovi posílal. Všechno v červený. Jak jsou ty kapely nadržené dělat rozhovory, protože se strašně nudí, jak nedělají ty tours a nikam nejezdí a nelítají, tak jsou strašně nadržené něco dělat, takže aspoň rozhovory. No. Takže
my máme štěstí, že jsou takový ty malinké rádíka, prostě můžeme dělat rozhovory s velkýma hvězdama. Tak, pojďme do toho, kapela Artillery in Trash. To je strašně těžké vyslovit té angličtině. Trash in Trash we Trust. Tak pojďme do toho. Jsem to dal moc na hlas. Tak co myslíte? Jak to vidíte? Vidím tady dva. Jo, Michal Zbyněk. Zbyněk dva. Míša. Mně se to celkem líbí, je to takový ten klasický trash, takže opravdu... Petr dva, Marek tři, Peťulka taky tři. Já hodnotím za pět. Až pět. Marcelka dává za dvě. Ano, Petře, už tě tam mám, díky. Pavel dává za dvě, Marcelka taky dvě, nevím, jestli to už máš. Tohle ještě nemám, píšu F-ka, si. F-ka za tři. Bože, to hlasu je tak dobré. Jak na kostele. No jo. Ale to je dobře, aspoň máme lepší ty. S tím farářem si mě připomněl jeden krásný vtip, ale nevím, jestli se to dá prezentovat před desátou. Tak píš si 3,1 a vyprávěj. Tak 3,1 říkáš, 3,1. Těsně, ale je tam. Dobrá, já si nachystám další skladbu, která vlastně... si myslím, že už by mohla u Peťulky zabodovat. Dobrá, takže dám, zkusím ten vtip. Já nejsem moc dobrý vypravěč na vtipy, ale zkusím. Já to vždycky spletu. Tak já si to musím nejdřív trošku jakoby srovnat v hlavě. Ono se mi to nepodaří nikdy v životě. Já už to v té hlavě mám tak zmotané, že už to nikdy nebude lepší. Ale... Pojďme na ten vtip. To nebyl ten vtip. Přijde... Děkuju za rozhovor. Pojďme dál, no. No máš to? Asi ten vtip dáme až po další skladbě. Já si to tam dáme dohromady. Další písně. Ať to úplně neskoním, protože myslím si, že by to bylo docela zajímavé. Co to tam... Co? MHD? Co? Cože? Ještě jednou? Je, prosím tě, Michal se ptá, jestli si přidáš na FB, prosím. Tak. Asi ne, hele. Jako... Řešte si to až po... Normálně regulární rande, jako to, na to si piju teda. Jako. Tak, já si to ještě rozmyslím. Tak, ještě 15 minut. S náhubkem v MHD a jsem u vás, píše FK. Pavel, jo, chybí mi ten, co nedošel. Aha, dobře. Dobrá, takže já zatím tam dám tu kapelu, která se jmenuje Grande Royale. Ono to zní francouzsky nebo španělsky, ale je to švédská kapela, věřte tomu nebo ne. A Honzíku, to se budeš teďka divit ty, tak ta skladba se jmenuje Let It All Go. Skoro ti to ukradli. No ne, tak my jsme to ukradli, jsem zjistil tomu Frozen, že jo, to teď frčí.
Vážně, ale... Let it go, let it go. Ajaj. Oh, oh. Tak tady to je. Grande Royale. Let it all go. Takový rokec. Krásný. Tož pojďme. Krásný. Pojďme do toho. Já určitě teda za 5 u mě. Napíšu si. Já 4. Petr 5, Peťulka 4. Michal dává 8. Ne, jo, jenom mám, do pětky, kamaráde, jenom do pětky. Mám 5 za něj, ano, vidím. Tak co Marek na to? FK 5. FK5. Tak se bavte repelové. Ba. A dal, Pavel dává za 4 ještě na odchodu. A on ještě přijde. On ještě přijde. 4. A já nevím, jestli jsem dával za sebe. To nikdy nevím. Asi ne. Tak, to bylo třetí. Jo, Zbyněk 4. Miluju ten zvuk. Schválně ten mikrofon dám k tomu, ať si to užijete. Peťul se to začalo chtít čurat. Tak... Neutíkejte. Já jsem si dneska schválně vzal ten bezdrátové sluchátka, ať tady můžu více pohybovat a dělat kraviny, protože vždycky, jak mám to na tom káblu, už se mi několikrát stalo, jsem vstal, zapomněl jsem, že to mám na hlavě a málem jsem si to urval z toho mixáku, no. Ale tak. Je to 4,444444444. A to tady nemám všechny ty místa. Pamatuješ si, my jsme u té jedné kapely minulý týden měli 4,666. Tak, a já jsem to tam napsal. Já jsem tam schválně napsal. A hrozně se jim to líbilo. Takže 4,44. Tak, píšu si. A klidně tam ty 4 dej 4, protože... 4, dáme 4 čtyřky. Dobře. Takže 4, ne, 3 jsem dal. 4,33444. Pardon. Dobře. Tak. To je nevýhoda piva, že v tom jsou bublinky a jako komentátor nebo moderátor bys vůbec neměl bublinky pít, protože potom toto se děje, že? No na zpěv to taky není dobrý, to už taky mám odzkoušení. Máš, že? Takže ideální je voda, jsem zjistil. Ano. Ještě maximálně taková jemně perlivá, ta se ještě dá jako přežít, ale jako tyto bublinky... Já nemůžu ani to. Ani to, jo? Tam tak obsám, že... To i jemné bublinky vylezou jako velké bublinky. No dobře. Teďka mám tu kapelu, která jsem včera marně jsem se snažil to vyslovovat, tak prostě oni fakt nemůžou ty kapely dělat nějaký normální název, jako třeba Absolute Deafers, nebo prostě nic obyčejného, jo. Musí se to jmenovat Subterranean Masquerade, jo. Ahoj Davide, zdravíme tě, čau, se přidal, dívá se na nás, David Koudela, takže tady je Subterranean Masquerade a skladba se jmenuje Manga. A víš co, ještě teď mi napadlo, vidíš to, že se o tom bavíme, že ty názvy, tak, já vám ty názvy totiž šoupnu za sebe a bude. Tak. Jsme nepřičetli Marcelku. Ne, jak to? Jak to, že ne? Nebo jo? Ne, tu jsem tam neměl. Jo, 3,5, no. Tak šup tam s tím, třeba to vyjde na ty 4,666. Takže já ty skladby dám za sebe, takže to uvidíte. Kolik? 3,95. Jakože by to snížilo, aha. Takže 3,95. Tak. Dobře, takže škrtám 4,444 a je to 3,95 pro Grande Royale.
Tak. A už je tam nachystaná ta kapela, kterou jsem teďka říkal, a jmenuje se Subterranean Masquerade. Subterranean? Subterranean, no. Co to je? Subterranean. Co to je? Co to je? Ty víš? Nevím, já hádám ten akcent. Subterranean, OK. Subterranean? A Mangata. Mangata. Je to tam. A je to tady. No prosím, no prosím, tady nám to skáče, 5-5-5, Honzík nám tam ještě, už nám to tam ladí, takže skladba číslo 7 a to nemám absolutně šanci tady celé napsat, možná když mi dáte 5 minut. Já si napíšu SM a já už budu vědět, Sadomaso, Mangata. To strašně něco připomíná, možná z nějakého filmu, seriálu, sakra neví. Sakra nevím, ten neznám. No tak jenom se to je za číslo. Tak. Já 5? Super. Tak, no, vidíš to? Já jsem to říkal. Že já to mám taky přijde. 5, úplně mě to odneslo do jiných výšin. Jo. Petře, mám tě tam, Petře. Já vám ještě, ono se to totiž tak stupňuje potom. Já tam ještě to tak jako dám do podkresu. Ony jsou tam i pěkné sola, skoro, že tady dneska není Mirek s náma. Marcelka dává za 3. Dobře. No. Marcelka 3. Dobrá. Tak, zamíchala nám skorem. Zbyněk dává za 4, aby nezůstal pozadu. Strašně připomíná možná z nějakého filmu. Sakra nevím. To už jsem říkal a vtipný to nebylo. Kolik dáváš ty? Já 5 samozřejmě. A mám tě tam už nebo ne? Myslím, že ne. A má pěkný hlas. Jo, jinak jenom tak mezi náma kapela The North, The Heavy North, tady je liverpoolská partička, já jsem tady nějaká skladba běží na rádiu. Počkej, se pám, jestli ji tady mám někde po ruce. A vydávají album koncem roku. Poslali mi dneska. Jo, tady je. Poslali mi dneska ukázku. Jednu skladbu mi poslali. Nicméně vám ji nemůžu prostě prezentovat, je tam jasně napsané velkým tučným písmem, ne. Ale pustím vám skladbu, kterou vydali letos
A myslím si, že i Marcel, ej Marcelce, chtěl jsem říct Peťulce se bude líbit. Tak, pojďme do toho. A ještě to nemáš zapsaný. Nemám to zapsaný, tak pardon, Honzíku, takže... 4,5. Sadomaso Mangata, 4,5. Pěkně, musíme v tom mít pořádek. Děkuji, Honzíku. Proto tě tady máme, že nám to tady všechno zkontroluješ a hlavně organizuješ, protože jinak já to víš, já jsem v tom, já dělám chaos. Jak slyším nějakou hudbu, tak okamžitě jsem mimo. Tak pojďme kapela Heavy North. Já si tady ještě přepnu, ať to tam vidíte. Tak kapela Heavy North, je to liverpoolská parta a skladba se jmenuje Bring Me Love. Krásný název. Tak schválně, to jsem zvědavý teď. To jsem teď zvědavý, co budete říkat, protože jako myslím si, že to je opravdu ta kapela má tak našláplé, jakože. Oni začali, loni. Co? Peťulka taky říkala 5? Ano. Fakt? Bylo 5? Vážně, dívej se. Já to tušil. Teda ale to je... 5. To Marek, protože já jsem si totiž posledně, jak jsi tady s náma seděla, tak jako poctivě a celé ty 3 hodiny si s náma tady strávila, tak jsem si právě říkal, že... Už nepřijdeš. Že my vlastně, ahoj, čau, Kati. Že my vlastně nemáme absolutně nic, co bychom ti nabídli, nic zajímavého pro tebe. Ale jo. Naopak právě. Vážně? Ježíš, tak to je super, tak to je skvělé, to rád slyším. A já jsem poslouchal, právě včera jsem šel tím playlistem a u některých těch jsem si říkal úplně jako, jestli se to vůbec úplně jako hodí jako do toho našeho playlistu. Ale je to fakt vydávané třeba jo, fakt tím Metal Blade Record. Jo, tak zase jsem si říkal, jako přece nebudou vydávat nějakou úplnou jako ptáchovinu. Jo? A jsem rád, že se vám to líbí a že teda opravdu... Tato tím mají vlastní label, ten Heavy North, to je úplně zvlášť, to jsem tam dal dneska jako extra. Já si myslím, že to nebude jediná dneska extra, ale v každém případě úžasná kapela. Oni vystupovali loni na takovém festivalu, kde vlastně obrovský stadion, ho neznáte, něco jako O2 Arena v Praze a oni uprostřed stáli a tam je prostě kolem chodili kamery a to byl festival, jako jo. Tam původně měli pít teda lidi, samozřejmě díky tomu lockdownu tam nikdo nebyl a já nevím, jestli tam bylo asi 5 nebo 6 kapel za ten den, tak jak normálně takový klasický festáček a z těch jediná ta kapela prostě jako úplně kam to snad není možné, jako jo, úplně úžasné, naživo prostě a to byl takový zvuk, já říkám, to snad není ani pravda, jako jo. Takže jak, kde jsme? Heavy North, liverpoolská parta, jak to vypadá? Jsme na 4,5 a ty si myslím nehlasoval. 5 za mě, samozřejmě. Tak to nám to trošku zvýší, 4,55. No prosím. Takže 4,55, máme tam ještě někoho, Marcelka dává za 3, Fka za 4. Máš to tam, jo, Honzíku, všecko. Já jsem to... Jo, čet jsem projel. Michal, prosím tě, ještě... ne, já se omlouvám, ale prostě opravdu to tady není každý den, ani každý víkend, ani pátek. Rád vařím a uklízím úplně mě
všechno dělám. Miluji úplně všechno, Petulko. Tak. Skvělé. Tak, že to znamená, dál, že má rád i sraní. Takže pojďme dál. Pojďme. No, to už jak si je. Tak, pojďme dál. Pojďme dál. Jinak je tady Kačka, ahoj Kačí. Takže jo, promiň, ahoj, čau. Vítám tě v klubu. Marek zmizel, koukám. A už je zpátky. Jo, si šel pro tu flašku další. Furt nám tam bude s tím... No, nevadí. Ale já myslím, že jenom machruje, že to ani neotevřel. Přesně, jo. No, dívej. Vytáh prázdnou flašku z koša teď, víš? Koša. Jo. Tak. To jsou fintičky. Tak, výborně. No a Evko, ty půjdeš za náma taky, nebo dneska, jak to s tebou vypadá? Dobrá, tak říkala, já jsem... v autobuse přece. Jo, říkala 15 minut nebo něco? Mm-hmm. No, ježíš, já jsem včera celý den to musel mít na držce, takovou tu modrou. A tady, já jsem pak přišel domů. A, pozor, někdo jsem. A, já, o vlku, a vlk je tu. A já jsem tady měl takové, vypadalo jak pirátská jizva od té šňůrky, otlačené, a že jsem to tam měl až do rána. Tak. Neukáž, jaké máte v Anglii respirátory. Ahoj, Evko. Čau. My respirátory? No, roušky, nevím, co tam má, já nevím, co tam musíte nosit. Tady to není. Něco na pysku. Musíš mít něco na pysku, to je úplně jedno co. Třeba šátek. Aha, takže jste jako před rokem. Už jsou in. My už tady nosíme plynové masky pomalu a vy tam jste u roušek, jo? A 90% v práci. Já vám udělám takovou malou ukázku, jak vypadá u nás v práci. Jo? Tak někteří, já mám tady je takový rockový metalový klub v Sheffieldu a já jsem dostal od majitelek tady tu roušku, jmenuje se Mulberry Bar Venue a teď vám předvedu, jak to oni tady nosí. Jo. Tak někteří to nosí takhle, jako normálně. Jo. Pak jsou takový, co to nosí takhle, ještě jako půl bídy. A pak jsou takový, co to nosí takhle, ale má roušku. Jako. Jo, takhle to nosím já teďka venku. Jo, jako venku nemusíš mít vůbec roušky, jo, ale v práci samozřejmě, jo, tak tam je to povinné, jo, ale prostě někteří chytráci jako opravdu, co jsou schopní tam, co to měl jeden, jak on to tam teď, jo, on to měl na jednom uchu takhle. A když si s někým povídají, oni to mají takhle, že samozřejmě, a když si s někým povídá, tak to vždycky sundá. Taky jsem to úplně nepochopil. Tak to je taky dobrá blbost. No, takže zrovna v momentě, kdy jako nejvíc prská, no tak si to sundá, že jo. Takže oni, ty roušky jako tady u nás v práci v podstatě jsou jenom takový, jako máme je. Ano, však já mám. Pamatujete si Tarzana ještě s Christophem Lambertem? Viděl to někdo? Ten film? Který to je? Christopher Lambert. Takový ten, on má, já nevím, to je myslím, asi z 80. 90. let možná, takový ten, já jsem to viděl jako teenager v kině, samozřejmě, tak mě to utkvělo v paměti. A s Tarzanem, a on se vrací z té buše, že je na tom zámku, jo. A on ho učí s příborem, on říká, polívka se jížičkou, a on ji má v ruce a ten talíř pije, jako jo. Takže já ji mám, tu roušku, chápeš? Takže asi tak. Jo, jak říká kamarád, já tu roušku nosím pořád. Já ji sundávám jenom, když se mi chce kašlat nebo pšikat. No vidíš. To je přesně ono. Úplně přesně. No. Já jsem si teď vzpomněl právě v souvislosti s tím, jak někteří nosí právě tu roušku takhle, jo, že to má pod tím nosem. Tak jsem si právě vzpomněl, že někdo tam dával takový kreslený vtip, když někomu vlastně trčí pindík jako z kalhot, že to je to samé. Jako, jo? Že ten nos vlastně trčí a ten pindík trčí z těch kalhot, že to je úplně to samé, že vlastně
je všechno vidět. Tak. Dobrá, takže Kateřino, prosím tě, co piješ dneska? Dneska bohužel piju jenom vodu. Aha, aha, dneska máš takový... Hey, ajde vás tam drinkem. Ajde vás tam drinkem. Zkuste tohle. Kdo se snaží přihlásit? Komu to nejde? Kdo má ten? Mikalos. Mikalos, aha, dobře. Ale mělo by to fičet, tam všecko ti to nastaví, připraví, nachystá, jakékoliv chyby. On je to opravdu, já jsem díky tomu teďka opravil babičce noťaz, jako mimochodem, jo. Nevím, jak se jí to podařilo, zakázala tam mikrofon. Ježíš. V nastavení. A až přišel tam ajťák a vůbec, jako jo, dvě hodinky si s tím tam hrál, jeden den, druhý den, nic. A já říkám, to zadarmo drahý ajťák teda. Tak já jsem se, ne, tak on byl samozřejmě, to je známý tam z toho jejich formolu, jo. A tak já říkám, kurna, to není možné. To není možné, aby tak ze dne na den prostě, jsem v životě nesl, že by se mikrofon pokazil na noťasu, jo. Tak jsem vzdálená plocha, kde si, co si, šel jsem do nastavení a teď se dívám, prostě ten mikrofon byl zakázaný, úplně. A říkám, to se není možné, jak se to mohlo povést, jako jo. A tak jsem to zapnul, že, restartoval počítač, ono to všechno funguje. To je totiž taková jediná komunikace s babičkou, mojí mamkou, momentálně, že v této době, a ona docela trpí samotou, takže je ráda, když aspoň 5-10 minut si můžeme takhle jako přes tu kameru si pokecat, tak samozřejmě si i voláme víš, a to není ono, já bych je chtěl aspoň vidět na 5 minut, jako jo, ano, dobře, no. Takže s ní je to těžké, no. Někdy prostě je to s těma staršíma lidma, samozřejmě s tou technikou však. Taky jsme byli mladí a technika jde furt dopředu, takže to. Dobrá, tak u toho jsem se zakecal. Kapela Monster Magnet, okay, obrovský magnet zřejmě nějaký. Balšoj. Ještě to tam, ještě Balšoj, no to nevím úplně, jestli to je Balšoj. A ta skladba se jmenuje Mr. Destroyer. Tady je. Pan Kurvítko. Tak Michalos dal za 5. Ano, já dávám taky 5, mimochodem. Mně se to líbí. Mně to hrozně připomíná ty 80, jako, ale brutálně úplně, no. 4. Marek 5, Evka 4. Taky 5. Mhm. 3. Evka 4. Já dám 4. Peťa dává za 5, ukazoval. Ano. Ale to je Petr a Peťka je... Petr, promiň, no. Petr. Já to mám rozdělený, víš? Jasně, promiň, ano, samozřejmě, chápu. Ty ještě mám vedle sebe. No. Mamce se nesmí říkat Petronila, že? Petronila. Chápu. Honzíková... To taky vadí. Říkala paní učitelka Honzíková... ve školce. Honzíková mamka se jmenuje Petra a babička jí říkala Petronila. A ona je to strašně háklivá. Že to, jako to jsem nevěděl, že na to háklivá. No, ne, nevím, jestli na to háklivá, ale prostě...
Petronila nebo Petromila? Petronila. Petronila. Možná jsem to spletl, ale myslím, že to bylo Petronila. Takže, jak jsme na tom, Honzíku? Už všichni hlasovali, volili? Nevím. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Tak, to máme málo, ne? 4,625. Takže 4,625 na 3. Dobře, píšu si. Michal, můžu mít zase prosbu. Kabát moderní děvče. Počkej. Tak no, to já mám, ale nemám tady moderní děvče teda. Já tady nemám. tady máme jedna. Byla chlap. Ale máme na chatu 3 moderní děvčata, takže možná to nějak spojíme a dáme to dohromady. Teda byste měli kabát. Já mám dole takový starý ošoupaný. Bohužel kabát nemám, ten má bratr. Tak je mám. No je to tak, že moderní děvče je chlap, nebo jak to je? Cože? A těch pohlaví je tolik, že já se v tom nevím. Jo, takhle. No to je fakt, no. Už to mi chaos momentálně, no. Ale ona si byla, jako prorokovala, no, že... Jo? Jo, no. že bude pohlaví a že to bude vypadat jak ženská, bude to chlap, anebo a obráceně. A kde to je napsaný? Já vždycky slyším tohle, že vždycky se něco stada. Jo, no, to si byla věděla už. Jo. Kdysi. Je to někde napsaný? Ona vydala nějakou knížku, napsala přece. Jo. A tam to všecko je, no. A kdy to bylo? Jo, kamaráde. Jestli to ještě tesala do tabulek, to fakt nevím. Tak starší než Platón asi nebyla, ne? Nebo Sokrates, nebo jo? To nevím. Ne, zas takové znalosti nemám. Možná to ani není pravda. Takže asi tak. No, jenom tak. Takže fakt tam nemáš moderní děvče, ani na YouTube to nenajdeš. Můžu Google, to samozřejmě. Nevygooglíš. Trváte. No netrváme, tak ale tě, tak jako potřeba. Samozřejmě zákazník náš pán, Michalovi pustíme. No, zákazník by byl, jak byl, by poslal něco, moderní... poslal ti už něco? Mišo, my víme, že to je písnička. My jenom tady navazujeme konverzaci. Tak. A mimochodem, co piješ, Michale? Protože já jsem to zapomněl asi, jestli jsi psal, co piješ. Aha, že to tam, moment, můžu se zastavit další skladbu, až to tam je. Pojď. Aha, vím, která to je. A modrý oči na diskotéce kolem se točí. Co to poslal, co? Ale dobrý. Růžovou vestu a modrý oči. To je tak, když se kliká na něco, co se nemá. Březňák. Jo, ten Březňák, jasně. Tak to jo. Denně božralej. To je ze života, Míšo, viď? Jo, to je hodně ze života. Ženský nebalím. Tak. No jo, no. Honzíku, tak je tady bav, já si odskočím a nebo uděláme to, než uteču, tak já vám tady pustím Cannibal Corpse, mimochodem Cannibal Corpse je šance, že bychom s nima mohli udělat rozhovor, takže
Ale si úplně rozumět. Uvidíme. Tak, je to tam, pouštím to Cannibal Corpse. Skladba se jmenuje Murderous Rampage. Stay on lines and bodies running, what's the line? The forgotten slaughtered for no fucking reason. Legitimate murder threatened, innocent victim silence. Stunting of the thoughts was random, brutal ways to die. Slain in our indigenous manner, sending lies is all that matters. Torturing for the pleasure. And their corpses on display, trophies of your evil carnage, your dead meat to be remembered. Make me murder tragic, innocent victim silence. Stabbing of the hearts was random, brutal ways to die. Takže? Není nad starou dobrou píseň o lásce. O, ty jsi tak krásný zajíček. O. Mic. Dobrá, takže Cannibal Corpse číslo 10 dneska. Mikajlos hlasoval za 3. Cannibal. Já dávám 4. Já taky 4. 2-5 hlasu za bábu. 2,5 Za mě 1. Marek Cannibal 5. Corpse. Jinak moc krásné album. Ta grafika je vždycky moc úžasná. Jo, to mají nejlepší. U této kapely. Tak za už tu grafiku dávám za 5. Takže dáváš kapela Cannibal Corpse za 5. Dobře. Ne, 2 jsem říkal. Já promiň, to počítám. Já ti to potom řeknu, ten výsledek. Dobře. Dáváš kolik? Já jsem říkal za 4. Takže to už jsem si psal. Ano, to jsi psal. Tak málo hlasů, ale dobře. 3,2. 3,2. Je tam? 3,2. No zatím vypadla akorát ta Conan, ta první. Ono to zřejmě, jak čím víc pijete, tak ono to potom jako už zase... No. To. Cože? Možná jsme takové ty tvrdší měli dávat víc nakonec, na začátek dát takové ty jako... A ke konci ne. Už jako... Ne? To nebude tím. No, dobrá. Tak jo, takže pojďme dál. Teďka mám trošku problém, protože je tam kapela, která... Neumí hrát. Tam byl nějak... Hrát umí, ale nevím, jak se jmenuje. Tam není název. Mi neposlali název. Poslali mi jenom název skladby. My Midnight Things. Moje půlnoční věci. Things. Půlnoční věci, tak to je o nás. No vidíš, takže u vás už je půlnoc vlastně skoro, co? Takže bychom si to tam šoupli na chviličku, uvidíme, co to bylo. A myslím, že to nebylo špatné, že jsem to včera poslouchal, že to se dalo poslouchat.
Tož, co na to říkáte? Za mě za pět. No tam je napsané něco Easy Borden, ale to úplně nevím, jestli to je ono. A je to tohle? Je tam napsané Easy Borden? To je všechno, ale to ne. Paul Keely. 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 Já to určitě, víš co, já to můžu vlastně najít v tom mailu. Tak já vám to pak řeknu, jak se ta kapela jmenuje. On našel Shazam. Tak vy to, no tak vidíš. Takže to asi bude pravda, protože to jsou právě ty odposlechové ty programy, které potom nám ty streamy ruší. Tak. No, to jsou přesně ty věci, no, bohužel. Přesně. Takže já si zatím tady, Honzíku, ty to zkus spočítat, kdokolik, co a zatím jak. Já jsem dal 4, Petr 5. Jo. A já se podívám zatím, jestli najdu to v tom mailu, který... 3,5. Marek 3 a Kačka 3,5. Já nemám 2. Pečulka 2. No vydá, prosím. Tak. Dáváš kolik od 3? Já dávám za 5. Mně se to moc líbí. A už jsem si to psal? Asi ne. Ne, ještě ne. Ještě jsi to neměl. Já si musím najít ty singly. Mikajlos za 4. Mm-hmm. Takže zatím je to tam jenom kousek ještě. Takže to máme. 3,9375. 3,9. Cože? 3,975? 3,9375. 3,75. Prosím tě, čím víc jdeme dolů, tím víc je tam těch čísel za tou čárkou. Dobře, tak jo. Jsou jenom 4, píšu... tak jsem je řekl všechny. No tak děkuju. Já se ještě přepnu znovu do toho mailu, ještě než ta skladba dojede, tam ještě je asi minutka necelá. Jestli to najdu, protože... No jo, ale jak se mám dostat na další? Mě to někdo poradit? Jo, takhle. Já se musím přepnout na ty singly, co mi ten label posílá, a tím, že mi chodí tolik mailů. Jo, tady to je. Ačka, jak se jmenuje ta skladba? My Midnight Things? A dobrý hlas má. Jo, Easy Borden se jmenuje. Lizzy Borden se jmenuje ten týpek. Takže ne tak Easy, ale Lizzy. Lizzy Borden. Co? Tak to našlo něco jiného asi. No, ale je to... Tak on to taky může být cover nějaký, že jo? Lizzy Borden. Takže píšu si Lizzy Borden. Tak. Takže 3,920. Dobře. Ne, už to tady... Ne. To je zase Beverly Hills 3,975. Neplej do tom seriály. Seriál, uj. Tak, a teď je tu kapela, a to jsem vážně zvědavý, co na to bude zvlášť Peťulka říkat, jo? To jsem zvědavý, opravdu. Dneska si myslím, že to je večer pro Peťulku, protože to jsou skladby jedna za druhou pro Peťulku. Jsem nervózní. Proč? Nevím, když se mi to nebude líbit. Co mi nabídli, tak se ti to nebude líbit, tak dáš za jedna. Normálně. Dáš za jedna, ne? Zlinčovaná. Nebo řekneš, běž s tím do prdele. Úplně normálně. Tak, jedeme na to. Tady je The Mobile Homes. Tell me how
No a úplně nejúžasnější, nevím, jestli Petulko rozumíš anglicky, co zpívá, o čem zpívá. Tak jako na půl. Tak. On zpívá vlastně o tom, once upon a time I was handsome. Mm-hmm. Musíš říct. Kdysi dávno jsem byl krásný. Já taky. Ale teď si nejsem úplně jistý, jestli to je jako i na chlapy nebo na ženské. Ne, ženy zrají jako víno. To ne, to já myslím, že u ženských je to, že once upon a time I was beautiful a když je to chlap, tak je to once upon a time I was handsome. Já si myslím, že víc se to jako o chlapovi. Jo, no. Si myslím teda, jo. Tak to, takhle to chápu já. Tak. Dobrá, takže pojďme se podívat na to vlastně, kolik teda dáme kapele The Mobo Homes a Mikhailo Bodu. Tak, já si píšu kapela 12. Marek, jedna. Fka jedna. Dva. Fka dva. Mhm. Stáme dál, já jsem dal 3. I já dávám za 3. Taky 3. Jiří. Petr 4. A Peťulka, pro kterou to bylo? Tady. Jo, už jsem si to psal? Ne. To říká 4? No vidíš, no. Tak to je super. Tak přeci jen. 3 celé. Ne. Dobře, tak jo. Hlas lidu. Dobře, píšu si 3, postupuje do dalšího kola, nebo respektive do našeho playlistu. Dobrá, tak jo, tak to je skvělé, to je dobré, to je super. No já tu jednu skladbu, co jsem měl, vlastně to se jmenuje taky nějak tak to bylo něco, nespomenu si tak z hlavy, ale protože těch skladeb je tolik, tak ta už tam fičí na Radio Blastream právě, no, takže... Jo, myslím, už jsem to zaslechl. Ale myslím, že druhou takovou už tam dávat nebudu, fakt asi ne, no teda. Ale tak zase na druhou stranu zdali jste 3, jako zase by to nebylo fér. No to by to... nebylo fér, tak co tady jako z nás děláš srandu, nebo co to je jako? Přesně tak, to vyžírám. Tak, 4, mám tady kapelu, nebo seskupení, nebo jak tomu chcete říct, jmenuje se Fred Lee and the Restless. Restless, jak bys to Honziku přeložil? Restless. Restless je takový... Neklidný? Neklidný, no. Jo. Monkey Mind. Jo. Ale to první slovo jsem nechytil. Fred Lee. Jako jméno. Fred Lee. Jo takhle. Fred Lee and the Restless. Jo, a skladba se jmenuje Who Do You Want To Be? Kdo chceš být? Nedělní chvilka poezie. Fred and the Restless.
jak to vidíte, přátelé, jak to tam vidíte, koukám, že si to tam všichni užíváte krásně. Marek, za dvě. Já si myslím, že tři u mě, tři. Taky jsem dva. Dal tři. Pečka dva. Tři. Fka tři. Tři. Tři? Tři. Mikaelo za pět. Zase tři celé, hele. Leda by Petr to ještě rozseknul. Tři. Aha, tak jsme zase tam, kde jsme byli. Když jsi dal tři, tak je to stejně tři, no. No, že říkám, že jsme zase tam, kde jsme byli. Že tomu asi moc nepomůžem, no. Jinak, nevím, jestli jste to postihli, Michal by rád Michala Davida. Ne. Ne. Fakt? Tak dávám hlasovat. Já chceš zabít Michale? Děkuju, fakt nechci. Ne, já taky ne, opravdu. Ještě někdo? Já jsem dneska dostal a předevčírem dost v šoku, tak dneska nechci mít další, děkuju. Já jsem přesná. Ne, já budu mluvit samozřejmě sám za sebe, mě ty písničky nevadí, nicméně vadilo mě trošku, že v sobotu večer v 8 hodin hlavní vysílací čas a jde tam dokument o Michalovi Davidovi. To mě trošku, jako si myslím, že úplně Česká televize nezvládla. Letos? Minulou sobotu to bylo, no. Mhm. Aha. A takže to trošku, jako si myslím, úplně nezvládli. Nicméně samozřejmě myslím si, že ten dokument klidně mohl být v neděli, jo, ve stejnou dobu, nebo v pondělí, ale myslím, že v pátek a v sobotu večer si myslím, že takové věci, jako dokumenty, se nemá úplně nehodí. Nějaké výročí nebo něco? 50? 60? Nevím. Hmm. 50, myslím. To bylo spíš 50. A dokonce to slavil na Čeladne. No, takže. 50 let na scéně, ale ne? To ne. Ne, to bylo... Ne, ona si slavil 60. Však si to vygooglíte, ne, jestli chcete. Asi, ale já myslím, že to je jako... Dobrá, takže... Dobře, Michal David zřejmě asi neprošel dneska. Já mám rád příběh, ale jsem bych to netahal. To je tak jako domů. Jo, ale to slavil 160. Dobře, no. držme se té rokové a metalové... To rádio vlastně, je nastavené od rokové do... Já bych řekl, tam je nějaký ten dead metal, takže i punk tam dokonce máme, takže pojďme se držet jako v těch nějakých těch kolejích trošku tady. Výjimečně tak. Petulce dáváme Kelly Family, ale to je opravdu velmi výjimečně. A to děláme rádi samozřejmě. Jenom proto, že já mám osobně Kelly Family strašně rád, takže já si myslím, že a navíc to je taková jako rodinná kapela, tak nemůže nikoho urazit, jako, a jsou to krásné záležitost. Skladby a krásně zpívají a myslím si, že celkově jako to nemůže nikoho urazit. Dobře. Je tam ještě někdo? Není tam nikdo. Takže co teď? Tím to skončilo. Ne. Nic neexistuje, pane Bože. No. Dobrá. Je tady nějaký, počkej. Je tam někdo? Marek je stejný Marek, nebo to je jiný Marek? Aha. To je stejný Marek. Počkej. To je stejný Marek. Toxic People, píseň Hladolet. Aha. Kdo, to jsem chtěl minulý, jsem byl na Loční. Aha. A nepouštěli jsme to? Ne. Já nevím. Počkej. Pokud jste to nepustili, když já jsem odešel na tu poruchu, teda to nevím. Tam to potom zvrhlo, no, ale... Hele, pouštím to. Tak, pouštěj. A to jsi dělal ty ten klip, jo?
Ne. V tu dobu jsem pro ně jenom fotil. Teď ještě, co to bylo? Toxic people. Toxic people. Mm. Ještě, že to nebyl plastic hezký, people. Jestli máte rádi klipy, tak doporučuji. Pěkný masky. Pěkný. Já jsem se díval, budu mít rozhovor, už jsem si vzpomněl s kapelou, nespomněl, musím jít zpátky, moment, tady ten název někde je. Nefilia. Ti mají masky krásné. Mají na tom coveru, na Facebooku mají takové různé, zvláštní. Nephilia. Nephilia se to píše. S ním máme mít rozhovor, myslím, že ve středu, nebo ve čtvrtek, ty nejsem si jistý. Jsem to dneska domlouval mezi jedním rámem a druhým rámem a telefon a mezi tím manažer přišel, šéf mi volal. No, ty ráma. Hrozný zmatek. Tak, takže co si tam... Ale ty ráma. Co by... No. Ne, no ty večery, ale ty rána. No. Ale ty ráma. Ráma. Ne, ty ne, ty ne. Tak co tam máš dál? Nějakou hlasovačku? Nebo... Pořád zkouším dávat dohromady v hlavě ten vtip, ale nedaří se. No konečně. Ty to ještě neřek. Ne, no, že ne. No přijde ten kostelník za administrantem a říká, prosím tě, farář, musel si někde odejít a mám tam jednoho ve spovědnici a ptal se a nevím, co mám dát za rozhřešení. Víš, jak... Nevíš, co náš farář dává za orálek? A on říká, ty jak kdy, někdy fidorku, někdy matatranku. Já jsem to nepochopil. A holky se usmály, tak asi by nám to mohli vysvětlit. Jak to tam byl boží, ale já to vysvětlovat nebudu. Jakže za orálek je jméno, ne? To je nějaký. Ne. Ne, no to je jméno, ale o to tam vůbec nejde. Tam jde o to, že vlastně ten farář... Nejme to tak. Ten farář dává tomu administrantovi, rozumíš, když mu udělá orálek, prostě tatranku anebo fidorku. No. Tak, o tom to je. Jinak samozřejmě on myslel, že když by mu řekl, tak dej si 10krát odčenáš nebo něco takového, rozumíš, myslel, že mu řekne a on mu řekl to. Jo, takové. No. No. Asi tak. Dobrá. On samozřejmě myslel, že když by mu řekl... Se nám to tam vrací zase? Desetkrát. Myslíš, že to je ode mě? Nevím. Ne. Nevím. Od někud se to vrací. Ode mě ne.
Taky ne. Hmm. Tak jo. Tak pojďme dál. Kde to jsme? Tak co je? No nevím právě. Já vůbec... Ode mě ne. Někde to? Počkej. Tak pojďme dál. Máme novou hru, super. Najdi svou kočičku. Jo, super, skvěle. A nebo psa. No. Jo. Tak možná jsme si mohli pustit nějakou českou scénu, pokud byste chtěli eventuálně nějaké kapely. Tady Michala Davide? Myslel jsem spíš tak jako... A třeba paní Hegerovou. Jo, to je super. No. Je pravda. To bychom mohli. To jsem ale teď nahraný, tak to opravdu budu muset někam si skočit na ten YouTube teďka. Já mám... Ta se ozvěna. No, vrací se nám to někde. Od někud. Jsi si jistý, Honzíku, že není od tebe, jo, teda? Jsem si jistý, odkud by to šlo? Ne, od tebe to nejde. Ode mě? Od tebe, jako od Honzy, to nejde. Já taky myslím, že ne. Tak. Tak je rozbitý. To je zajímavé. Už to neblbne, teď už to neblbne. Zvláštní. Kde ty soudruzi z NDR udělali chybu? Co no, za války do vzduchu? To by mě taky zajímalo, kde udělali chybu, no. Jak je půl. Tak nějak, no. Takže počkej, takže to je dobrý, to je fajn, tady to fičí. Dobrá. Takže co teď? Co jsem to říkal? Jo, ne, Hegerovou. Paní Hegerovou. Jo, tak moment. Já si mám tam... to najít? No, to nechceš? Píseň Hladovec, to nechceš. Záleží, kterou chcete, no. No, já myslím, že od paní Hegerové je to úplně jedno, kterou tam šoupneš.
Krásné. Naprosto úžasné, no. Když jsem si koupil Síň slávy, tak to opravdu musím říct, že to běželo furt všude a to bylo neuvěřitelné, no. Jo, to jsou časy. To mi bylo, Jezusi Maria, 18, jsem byl na vojně, 19. OK, boomer. A co je Síň slávy? To se tak jmenuje, to album, Síň slávy. Síň slávy. Tak to jsem neznalý. Já to znám jenom takhle jako po písni. No tak tam je ta Levandulová, mm-hmm. Tady tato, myslím, tam je dokonce taky. Těch skladeb je tolik, že? Dokonce dneska Věrka mi říkala, že si objednala, koupila Hanu Hegerovou z Londýna, jí to teďka jde poštou, prostě někde na eBay. Takže v češtině samozřejmě. Vidíš to. Nevím, jak se to jmenuje, to album, ale přijde brzo. Takže pak poreferuju. Tak to jsme pár streamů zpátky probírali, kolik Čechů je v Anglii a kolik Angličanů je v Česku, ne? No to je hodně streamů zpátky. No. Jsme dělali nějaké ty procenta, ne? Přesně tak, možná to tady ještě někde mám napsaný, ale bylo to hodně mizivý procento jako těch Angličanů v Česku. Jo, obráceně. Promile, to že jsme to porovnávali, kolik je, jasně. No. Sranda. Já jsem využil toho, že jsi tam pouštěl Haníčku, že jsem si zrestartoval počítač a už tam mám dokonce i internet. Nevím, tady ten noťas, co mám, ten jeden z práce, tak prostě vypovídá službu, vždycky chvilku jede a pak si řekne a už nebudu na internetu, mám toho plné zuby. No to mě překvapilo ještě k Haníčce, že ona se jmenovala úplně jinak. To tak dělají, no, lidi. Jako to a ona se jmenovala úplně exoticky velmi, počkej, jak se to... Carmen Maria Štefánia Farkašová. Vážně až tak? Wow. Tak to jsem to mě překvapilo. To jsem vůbec netušil. To jsem nevěděl. Aha, wow. A to jsem Čech, jako ostuda. No. Jan Farkaš. Otec. No, zajímavý. Tak hlavně byla slovenské národnosti a vlastně celou dobu vlastně byla v Praze, že? Zpívala česky, mluvila česky. No jo, no. A jsme ještě live vůbec? Jsme. Vidím to tady. Dobře. Píše mi Mates. Moment, píše mi Mates. Musím se... Co to? Kam jsme spadli? Co? Že jsme spadli? Já sedím pořád. Počkej, já se podívám. Co to píše? Kam jsme spadli? Spadli jste. Stream na Facebooku už není. Aha, vidíš to? Ti to říkám. To říkám, já jsem... To je divně, já mám tařený kusy na noťasu Facebook a normálně to tady pořád jede. No, jo, kecá. Ty kecáš. Počkej, já to refreshnu a uvidíme hned. Jo, jede to, ale jakoby... no, je to zvláštní. Vy to je furt svítí live on Facebook. Ale jako kdyby se nikdo nedíval, to vypadá, no. No, nikdo nekouká. Nikdo nekouká. Ale ten stream furt jede. Počkej, já se ještě podívám jednou na můj, přímo na ten. Ale musí někdo koukat, když já to mám zaplý, tak. No právě. Když tu máme tu hvězdu. No, hvězda. Hvězda jasná. Hvězda jasná. Aha, teď se to vracelo z toho, z Facebooku. Teď jako najíždí to jede, jako vypadá, že to furt jako jede. No, tak to mají rozbitý vodní, ne? Chápu, že mě mohla naštvat Hanička Hegerová, že ji pouštíme. Takovou to je možný. Ale to je možný. Takže to, no, aha. To bohužel...
Bohužel s tím nic neudělám. To jako pustil celý, no, to jsem možná neměl. No. to už je prostě takový, to už je takový osud. Kdyby to spadlo, no tak to pustíme. Počkej, a já se vlastně můžu, počkej, teď já se to můžu pojít na Zoom. Jasně, že to jede, furt to fičí, teď to tady mám live. To, já taky. To okamžitě, tady mě to okamžitě skočí, že nejsme live, takže jsme. Akorát se nikdo nedívá teďka, no. Tak. Počkej, ale teď jsem se díval. Jsme live. Ale já už teda skoro teda nežiju, ale... Jsme live. Ale fakt na té stránce to není asi. Ale já to na Facebooku nevidím, takže... Já to na tom mojem Facebooku to vidím. Ale jako tak, je to takové divné, no. Je to fakt, že takové, jako bliká to tady. Zvláštní to je. Tak se to tam kamaráde, jestli mu to funguje, protože ten na nás akorát tak kouká můžu, prna. Tak jestli chcete, tak já to můžu ukončit a můžu to nastartovat znovu, jako to není problém. Já tam nemám jinou kontrolu, jedině to pustit znovu, jakmile to přes ten Zoom. Třeba. Není to co? Dával to i na to CZ, nebo jak to děláš? Já jsem to dával na CZ, no. To je jenom na CZ. To je na normálním, ale já jsem to dával jenom na CZ. Co nedával nikam? To je normálně jede. Mě taky. Počkej, to se nám ještě... vláda bere prostě jich síť, no. Je, normálně to tady... Dívej se, normálně mi to tady... Ups. Dívej, normálně mi to tady fičí, jako. No, tak. Já jsem tady taky, mě to taky jelo, jo. Ale sice to tady jako nikdo tam sice není. Ale když se odkřížkuješ, tak už to nenajdeš. Odkřížkuju? No, až to zavřeš prostě. Počkej, něco mi přišlo, nějaké oznámení. Jo, něco bloklo. Kterou skladbu nám tady blokli? 1 minutu a 6 vteřin. Aha, bude to. Počkej, ale to ještě to nevadí, jako to ještě neznamená, že je to bloklé. Ale Matej mi píše, že prej nejste na Facebooku. To už mi to píše taky. Jo, taky to vidím, no. Ale já to nevidím ani na stránkách. V každém případě... No to možná jako jede, ale nikdo se nemůže připojit a nikde to není vidět. Takže asi, to taky... Jo, to je možné, no, to je možné. V každém případě můžeme to velmi jednoduše udělat tak, že to odpojím a připojím znovu. Není nic jednoduššího. Podívejte.